Jsem absolventem Vysoké školy umělecko-průmyslové speciálního ateliéru sklářského výtvarnictví, který se posléze během studia přejmenoval na sklo v architektuře. Ten ateliér ved profesor Libenský, což je jako slavná legenda českého skla. A byť to byl ateliér téměř sochařského zaměření, tak můj titul je akademický malíř, protože se kdysi na katedře na Omprům někdo nedohodl s někým a tenhle ten ateliér šoupli do katedry grafiky, takže my jsme vlastně malíři, přestože já malíř nejsem, i když uvidíte nějaký moje obrazy tam taky. Já bych předem rád upozornil, že já dělám poprvé v životě přednášku o svojí práci. Jo, já jsem nikdy nic podobného nedělal. Vždycky jsem dělal vlastně, protože ještě jako vedle toho teda se živím tím, že jsem majitel a manažer firmy Lhotský SRO, což je firma, která v tavený skleněný plastice provádí všelijaký realizace pro různý umělce z celého světa. Takže vlastně já jsem nikdy nepřednášel o své práci a já na této přednášce, protože tušil jsem, že mě jednou potká ta přednáška a já na ní dám 5 let a vůbec zdaleka není hotová, protože té práce je tolik strašně moc a tolik věcí, které vlastně si myslím, že stojí za pozornost. Předem bych vás rád upozornil, že mě jako osobu výtvarníka nebo umělce, slovo výtvarník já nemám rád, budu to používat strašně zřídka, v podstatě moc nezajímají hotové věci. Jo? Ty hotové věci, když jsou, tak pro mě skoro umřou. Mě vždycky zajímá ten proces, kterým to vzniká. Zajímají mě ty příběhy, který se toho dotýkají a který tím vznikají. Protože ty příběhy jsou mnohdy daleko zajímavější než vlastně... A když se podíváte do historie třeba umění, tak nakonec zjistíte, že vlastně ty historie těch věcí a okolnosti a dějinné okolnosti a jakým způsobem ty umělci se dotýkali věcí veřejných a tak dále, jsou vždycky daleko zajímavější než ty věci, aspoň pro mě teda, jo. Takže já vám budu hlavně vyprávět jednak ty věci a jednak vám budu vyprávět ty okolnosti těch vzniků a ty příběhy, které jsou nesmírně zajímavé. Nakonec taková naše velikánská realizace poslední byl sarkofág pro dánskou královnu, z kterého vám tady skoro nic ukazovat nebudu, protože to je jakoby úplně mimo rámec náplně této přednášky. Ale vlastně to dílo má tak strašně zajímavý příběh, že vlastně ten příběh je až skoro stěžejnější než teda vznik toho samého díla, který momentálně ostatně vůbec nikdo nevidí, protože je v bedně. To je taky příběh. Takže to dílo je momentálně v bedně a tak dále a tak dále. To je ale složitý příběh. Takže já vám ukážu jako stovky, možná tisíce obrázků a u některých věcí se trošku budu zastavovat a budu vám říkat nějaké ty věci, které se myslím pro mě, že jsou zajímavé a že by mohly zajímat i vás. Moje práce se dělí na... My jsme tomu kdysi říkali design, já už to slovo dneska jsem na něj alergický, nemám ho rád. Podle mě design v tomhle státě vůbec neexistuje, je to taková hra na design. A pak volná tvorba. A my jsme se designem živili, my jsme skutečně se tím designem živili, tím, že jsme navrhli třeba interiér nějakého krámu, který jsme pak vlastníma rukama zrealizovali. Navržení interiéru obnášelo, že jste dostali třeba 20 000 honorář a na té realizace toho interiéru jste si vydělali 150. A jelikož jsme měli všichni rodiny a neměli jsme byty a neměli jsme auta pořádný, tak jsme ty peníze potřebovali.
Takže je zjevný z toho, že z těch honorářů bychom vůbec nevyžili. Takže a tenkrát ještě fungovaly umělecké komise, to je úplně samostatný téma, to oni ty STBáci to měli všechno prostě posichrovaný na všech stránkách. Tím vás nebudu unavovat, takže vlastně bylo jednodušší udělat ze sebe pitomce za těch komunistů, udělat si nějaký návrh nějakého interiéru a pak to zrealizovat. A pak jsme to dělali rukama, nemuseli jsme dělat žádný rudý hvězdy, nemuseli jsme těm komunistům líst do zadku, byli jsme svý páni. A nakonec já jsem zjistil nedávno, že vlastně jsem vydělával úplně nejvíc peněz ve svém životě v takovém roce, mezi rokem 86 a 80 třeba 8. Že jsem opravdu vydělával. Pak přišla revoluce, úplně to spadlo a ty kšefty přestaly být a tak dále. To už je zase taky další složitější příběh. Takže já bych s dovolením začal. Tady jenom takový letmej pohled, to je spíš tak jako pro takový rozptýlení. Na Umprum fungoval takový institut křtů, který já jsem je úplně nenáviděli. Ale bohužel se tím muselo projít, tohle to je Stanislav Libenský a to byl nějaký křest někde v zákupech nebo já nevím už kde. Jako takovej úkol byl, aby jsme tam přiletěli jako mimozemšťani. No, jenom já vám to ukazuju, jenom protože tam uvidíte pár osobností, který tohle to je Jaroslav Rona, který byl, my jsme byli vlastně, tohle to je vlastně jeden ročník u Libenskýho. Tady vidíte, tohle to je Vladina Klumparová, Markéta Šílená, Karel Vaňura. Jenom aby jsme se přiblížili té atmosféře, která tenkrát byla. Byl to komunismus, byl takovej už trošku bezzubej, ale byl. No, takže to je tohleto. Ne, to byl křest první prváků. Jo, že si museli něčím projít. No, no, jako tak prváci chodili celý první ročník pro svačiny, což bylo zábavný. A pak byl jako křest, no. Tenhle ten křest nedopad, protože naši starší spolužáci se tak strašně ožrali, že Libenský ho nuloval. Řekl, že to vůbec neplatí. A byl novej v Poněšicích a byl docela zábavný. Ale jako je to taková podivnost, no. A tohle... Libenský se tím bavil, jak kdy. Tímhletím se moc nebavil. To byl spíš naštvalý. Oni ho strašně naštvali, no. No on... Že vlastně to nebylo očekávání. Bylo to takový... Jalový. No, takový jako nějaký, no. Nemělo to důstojnost, protože ten křes by měl mít jakoby nějakou důstojnost. Tam nejde jenom o to někoho ponížit, ale vlastně... Někoho přijímáme do nějakého cechu, že jo? To znamená, prochází něčím, to je jedno. Tak a tady z mojí diplomové práce se téměř nic nezachovalo, protože pan fotograf, který to fotil, tak jemu spadla celá police s mýma všema věcma, takže já vám tady ukážu jenom torzo. Tohle byly nějaké kresby užitých předmětů, který jsem pak dělal v sádře, něco ve skle. A tohle je zajímavý. Jo, tady je napsáno Jaroslav Rona. To byl takový, on se tam tak jako rozcvičoval na tom papíře. No, byli jsme takový mladý bouřliváci. Tohle je jeden z mála kusů, který zbyly z té mý diplomky. Já jsem měl takový foukaný kohouty a slepice. A dost se to tenkrát líbilo, protože to úplně vybočovalo z rámců těch diplomek, které se odehrávaly před náma. Ale jenom takhle rychle to projdu, jo. Takže tohle je z diplom, to je všechno, co zbylo z mý diplomky ze školy, nemám nikde nic. No a pak jsme vylezli z té školy a začali jsme teda pracovat. Volnýma věcma se člověk v žádném případě neuživil, nedaří se mi to ani dodnes, že bych se živil volnýma věcma, živím se tím, co dělám jako svoji profesi, tak jsme dělali zakázky. A ty zakázky byly všelijakýho různýho prostě zaměření. Strašně moc zakázek se jako nakreslilo, předložilo, nikdy se nedělali a tak dále. Já vám jenom v rychlosti ukážu,
Co třeba se, čím jsme se taky zabývali, to měly být okna, protože v té době Václav Marhol se stal ředitelem Barrandova, potřeboval to tam trošku jako oprášit, tak chtěl udělat výplně kanceláří v okna, tak tam měly být takový pískovaný prostě výplně, tak to je jenom takový náhled. Nikdy se to neuskutečnilo, protože jak víte, Václav Marhol pak byl odejít, pak se tam vrátil jako majitel, no prostě bylo to hrozně složitý. To je tahle věc. Taky třeba belgický hospody přišli, že chtějí udělat obří akvárium do jedné restaurace, tak jsem začal navrhovat prostě nějaký akvárium, aby to nevypadalo jako obyčejný akvárko někde v akvaristice. Taky z toho nic nebylo. Ateliér Květen, to je taková strašně zvláštní věc, kterou teď jsme objevili nějaký výkresy, který jsem likvidoval, takhle jsem to fotil ze střechy. Ateliér Květen byl střihová služba v Praze, největší střihová služba v republice, vydával se časopis Ateliér Květen a bylo to v pasáži práce na Václavském náměstí, kde my jsme dělali asi 500 metrů čtverečních fasády skleněný, pískovaný a malovaný a tak dále. Jo. A tady já jsem vyhazoval poslední torza těch vzorů všelijakých, který jsme tam teda pískovali. A takovýhle jsme tam dělali jako věci. No, tak tohle to je časopis, který ještě dneska se dá koupit jako takový vintageový časopis někde v nějakých bazarových stránkách. No. Taky jsem dělal v Praze na Malostraňáku Joe's Bar, to byl první americký bar, který do Prahy se přistěhoval. Tenkrát se přistěhoval do Prahy asi 50 tisíc Američanů prostě po revoluci a bylo to hrozně zajímavý, byli to takový mladý, šikovní lidi. A ta atmosféra byla v Praze úplně nová, bylo to po revoluci a tak dále. A já jsem se domluvil s jedním Glennem Emerym, že teda mu udělám světla jakoby do toho baru a protože to byli Američani a tak jsem dělal takový ocelový rámy a do toho jsem napínal pergameny vyloženě kůži, nějakou teletinu, kterou jsem tak jako proškrabával a dělal jsem na ní všelijaký rytmy a nemám o to jedinou fotku, protože já jsem to odevzdal asi 25. nebo 26. prosince a ty amíci na Silvestra to pochopili tak, že to jsou bubny, tak do toho začali bubnovat všema popelníkama a jakoby flaškama a vůbec nic z toho nezbylo, tak jako bohužel prostě z některých těch věcí jako opravdu třeba vůbec nic nezbylo, tak nemám z toho ani fotky, takže to byly takovýhle jako věci, tohle to byly kožený tkaničky, kterýma se ty pergamenový napínaly, ono je to docela zábavný, protože ten pergamen fakt pracuje, on je jako živej. Když ho namočíte a schne, tak je teda opravdu jako krásně hrál jako buben, tak jich tam měli asi 10 takovýhle svítidel, no ale prostě takováhle jakoby práce. Další byl strašně zajímavá věc. U Karlových Varů je takový jakýsi zámeček Favorit, který koupil kdysi jeden bohatec a on oslovil Davida Vávru, aby David Vávra postavil takový jako tým mladých perspektivních kudrnáčů, umělců, aby zařídili vlastně ten hotel. Nebo to je takhle, on tam chtěl udělat takový hotýlek z toho zámečku a David Vávra přidělil nám všem, tam byl Jarda Rona, já nevím, prostě Josef Holeček a Česmír Suška, Stefan Milkov, ale prostě ta parta, s kterou jsme se stýkali, přidělil každému nějaký, ty uděláš nábytek a ty budeš dělat, já nevím co, a pokoj.
A tak já jsem dostal takový pokoj, kde jsem měl udělat nábytek a měl jsem udělat všechno sklo do toho hotelu. Takže já jsem začal navrhovat takový jako kubistický skříně všelijaký a kubistický nábytky, protože mě to tenkrát jako docela bavilo. A my jsme měli technologie na to, protože jsme kamarádili s člověkem, který měl velice jako takovou přeslavnou truhlářskou jako výrobu. Takže vlastně je to všechno ověřený výrobně, jak by se to dělalo. No. A to bylo hrozně zábavný a potom jsem teda navrhoval sklenice. Ty sklenice jsou vlastně, nesou takovej jakoby takovej charakter Mosera, protože v Karlových Horách je Moser a ten Moser dělal, ještě v té době dělal exkluzivní sklo, to už dneska dávno nedělá. A takže já jsem navrhnul prostě strašné množství různých skledíček, broušených, nebroušených, foukaných, prostě většinou to byly kalichy, nebyly to pechry, že to mělo mít nějaký jakýsi takový důstojnější charakter. Tady vidíte, že už to začíná být jakoby ta broušená, mozrovská, taková ta flekařina. No. Tak tahle ta věc byla v takovém docela pokročivém stádiu realizace, nicméně ten člověk je nezvěstný dodnes. A to bylo rok asi 95, ne 93, tak bych odhad. A je nezvěstný, nikdy ho nikdo nenašel, asi je nad nějakýho rybníka, což se tenkrát mezi bohatými lidma se to tak jako dělalo. Jak se to prostě... Do toho jsme řešili svítidla do restaurace Černá liška, nějaký takový jakoby širmy a tak dále. Pak vám někdo zavolá, že potřebuje udělat nějaký dozy na mastičky Rior Safe Beauty a tak jako jsem na to vlítnul jako blázen prostě a pochopitelně to jsou lisovačky všechno, jakoby návrhy na lisovačku. No, uděláte kotel práce, docela si myslím jako hezký, no, pak vám řeknou, že to vlastně ani nechtějí a tak dále, jo. Tak takovýhle prostě tenkrát byly všelijaký záchvěvy. Pak vám zavolají od Jirzy z Brna, že chtějí, abyste pro ně navrhovali fajfky. Tak já jsem se pustil, já jsem teda shodou okolností v té době fajfku kouřil, ale ke svému překvapení tenhle ten vztah, vy tam musíte dodržet něco, tady se musí vyvrtat kotlík a musí tam být prostě ten ta díra. Tenhle ten vztah té křivky mě se podařilo docela dobře elegantně vyřešit, protože on není vůbec jednoduchý, on musí je hlavně ověřitelný výrobně. A docela se mi to dařilo většinou, kdo trošku se vyznáte v dýmkách, tak víte, že tohle to jsou vesměs čtenářský dýmky takzvaný. Dlouhý čtenářský dýmky, až jsou čtenářský proto, aby když člověk čte knížku, dneska už se fajfky moc nekouřej, tak aby ten popel mu nepadal na tu knížku, tak se to prostě tak jako oddálilo. Takže pak vám taky řeknou, že to vlastně nechtějí, ale já jsem vždycky rád, když prostě ty věci... Nebo vám zavolá člověk, že potřebuje udělat fasádu na barák, jo. A že se mu hrozně líbí vaše věci a tak prostě jsem navrhoval fasádu někam do Děčína na barák, aby to neslo trošku stopy nějaký té děčínské lidové architektury. A vlastně ten barák sám o sobě byl trošku pytlovina, ale jako... Moc jsme si nevybírali. Do toho byli, protože jsme se znali s filmovým architektem panem Getzem, což byl výborný člověk, tak do toho jsme občas spolupracovali s filmem. Tady jsme dělali
Tady jsme dělali skladněný housle do filmu Albert, který natáčel režisér Vláčil. Je to taková ruská, myslím, že to je Čechov, ale nejsem si úplně přesvědčen, o tom přesvědčený. A tyhle ty housle byly skladěný proto, že do nich, on jako měl sen, že na ně hraje a najednou se mu rozlítnou v ruce a explodujou, což pana asistenta režie okouzlilo a rozhodl, že do toho bude střílet malorážkou, až on na to bude hrát. A já jsem mu říkal, jo, chcete asi zabít, to se odrazí od skla a prostě vy ho normálně zabijete. A tak dobře, tak vzduchovkou. Já jsem říkal, ale vzduchovka to nerozbije. Skutečně na tomhletom korpusu, který byl nedodělaný, se mu nerozbilo vůbec duchovkou to rozbít. Ale nakonec se věc podařila, to je scéna z toho filmu. Nějak se to tam prostě povedlo, že to explodovalo. Do toho jsme dělali, to jsme dělali s Jardou Rónou, tyhle ty věci. A do toho jsme dělali film, který se jmenoval Tretí šarkan, takovej slovenský film. A tam se dělali nějaký, jakoby, tohle jakoby kosmická loď, nějaký mimozemský civilizace, tam se dělali takovýhle křesla. A my jsme stavili za Doronou tuhletu chemickou fabriku po katastrofě, což bylo strašně zábavný. My jsme si půjčili dodávku velkou, nakoupili jsme si tyhle ty voloviny někde v Kavalíru. V Praze měli prodejnu, tu jsme tam smontovali celý a pak jsme to rozbíjeli. Pak jsme nosili tyčema, jsme to rozbíjeli a dělali jsme tu katastrofu. A za to jsme dostali tenkrát za dost peněz, no. Takže takovýhle jako živobytí. EPD někam do nějakého, to byl nějaký, já nevím, vládní úřad, svítidla prostě. Neustále jsme se zúčastňovali nějakých tendrů ale docela to Flakony, zas vám zavolaj. Jsem výrobce a vyrábím voňavky v litráži. Potřebuju Nobel flakony, aby si to lidi koupili a takovým tím balonkem to na sebe foukali. No. Tak jedem, že jo. Navrhujem flakony prostě, jo. No. Pak zase pán se rozhodne, že už to vlastně ani nechce, jo. Ale mě ta práce strašně bavila, byla hrozně zábavná. A pak zase trochu peněz, free shop, pražské letiště, tady jsme dělali s Jirkou Beldou a s architektem Brotánkem nějaký vitríny a prostě taková chlebařina, ale byl tam už jako poměrně docela velký autorský podíl. Tady třeba ten pokladní box byl hrozně zábavný, tohle je dvourozměrný, tohle je trojrozměrný. To byl takový zlatý, teda mosaznej, ale jakoby zlatý, takový podstavec na peníze. Mělo to nějaký humor svůj takový. Tohle je madlo, taková jako kostka, tady jsou dveře dělený, takže vlastně když se ty dveře zavřou, tak to dělá kostku a když je to otevřený, tak to se to jakoby rozloží. No. Kašna po Černice. To byla taková akce obnova zámeckého parku Dolní po Černice. Tak tam někdo dělal, Franta Skála tam dělal takový strašidelný hrad, Jirka Belda dělal nějaký mříže, někdo tam dělal nějaký mostky a tak dále. Já jsem dělal kašnu, která vlastně tady měla přivedenou vodu prostředkem těch šutrů a tady z toho měli stříkat takový vlasy, ta měděná hlava byla celá leptaná, to jo, tady je to vidět, že vlastně takhle z toho měli stříkat ty vlasy, no než se s tím stačilo cokoliv stát, tak tam přišli nějaký hodně energický mladý muži a prostě to úplně rozsekali na maďaru a už se nikdy nenašli prachy na to vlastně opravit. A takže takhle někdy ty soutěž na Vyšehrad, nový lavičky na Vyšehrad. Vyšehrad, jestli někdo trošku znáte tu oblast v Praze, tak víte, že tam jsou pod Vyšehradem
je taková prazvláštní kubistická oblast, oblast s kubistickou architekturou. A ta kubistická architektura se táhne tou Neklanovou ulicí a nahoru vlastně. No a mě napadlo, že vlastně ty kubistické detaily teda vlastně by mohly přelíst až jakoby na ten Vyšehrad, ale jakoby je to úplná klasika. Normální litina, na tom ty prkínka, úplně jako klasický lavičky, takže zase prostě to takhle navznikalo, soutěž zrušená. Dodneška jsem rád, že jsem se toho tématu dotknul. Kašny. Řešil jsem dvě kašny, jednu pro Komerční banku v Praze, v bývalá kubánská kultura na Národní třídě, na rohu Pernštejna a Národní třídy, Komerční banka. A tohle to bylo pro Komerční banku Česká Lípa, jako takový podobný kameno-skleněný princip. A tahle ta kašna nebyla až tak velká, ta kašna v té Praze měla 12 metrů, tam se k tomu někde dostaneme. Tahle ta kašna snad ještě existuje, ta pražská kašna, tam se usídlila firma Pietro Filippi a celý to rozmlátili. Což jsem do dneška nepochopil, protože to muselo mít nějaký inventární číslo, stálo to peníze a tak dále, ale nějak to prostě to. V té době vznikala firma, která dělala bezpečnostní dveře. Ta firma se jmenovala Next. Do dneška teda to dělají, mají takový jako čtverečkovaný auta. A ty chtěli udělat, aby jsme udělali takový speciální design, oslovili asi 20 vejtvarníků, aby jsme udělali speciální design na jejich jako dveře bezpečnostní a byla z toho výstava na náměstí Republiky. Takže jsem navrhoval prostě takový dveře. A myslím si, že tohleto se pak realizovalo. Jo, tam bylo základní, vlastně, aby muselo tam být kukátko, musel tam být bezpečnostní zámek, klika a normální zámek. Takže to byly vlastně ty věci, které tam člověk musel dodržet. No, taková jako docela taky zábavný, no. Komerční banka. Takže to je ta druhá kašna. Tohle to je. Jo. Tohle je model a já jsem dostal k řešení vlastně celou tuhle tu situaci. To znamená, já jsem řešil ty schodiště, které teda ty schodiště tam byly dané, že to musí být schodiště. Byla daná firma, která to schodiště bude dělat a byla daná ta základní geometrie těch schodnic a těch stupňů. Jo? Takže já jsem řešil ty pruty a tuhle tu kašnu, která vlastně běžela uvnitř toho obepnutí. A tady byla vodní stěna. A tohleto, Martina si vzpomíná, že tohleto máme na Chlístově v galerii, tu hlavici, kterou oni tam vyhodili prostě úplně na ulici, když dělali ten krám. Takže tohleto už je reál. Takhle tam běží, byla to v té době vůbec největší jako kašna asi v Čechách, kromě nějaký té fontány na výstavišti. Tady se dělali hrozně zajímavý ty rohové prvky. Jo, a tady byla hlavice a tady spod té hlavice vytejkala voda a ten sloup byl neustále mokrej a ta voda pomalu plynula prostě ze zhora dolů po tom sloupu a tady dole, to bylo přes 3 patra dole v suterénu, byl bazének, pod kterým byla vodní technologie a s vnitřkem toho sloupu se ta voda zase hnala nahoru a zase to takhle
takhle to cirkulovalo. Bylo to docela zábavné, jste nějaký člověk. Jo, a tady jsem ještě dělal takovou sochu, protože tady byly dva bankomaty. A aby jakoby, když vybíráte prachy, aby nikdo nemohl stát za váma a pozorovat, jaký tam mačkáte číslo, tak tam byla tato socha. A tohle to je vodní stěna, která byla dutá, a tam ta voda nebyla vůbec vidět, ale byla slyšet. Jenom tam bylo slyšet takový zúrčení. A bylo dost jako z mýho pohledu zpětně po letech dost povedená věc. No. Taky i dost byla jako oceňovaná. Marla, to byla taková drobnost. To, my jsme ty peníze vydělávali opravdu po takových jako... Tohle je madlo průzkumový prodejny Kohinor v Praze na Čechově náměstí, tak to jsme dělali tady s Jindřichem Svobodou z Turnova. Jsou všechno frezovaný kusy a tak jako svářený. A tohle to byly kliky náborového střediska Prefy v ulici Ve Smečkách. Nebo takové jako zrcátko, asi takhle velký zrcátko v jedné prodejně Rukaviček v Železné ulici v Praze. Taková drobnůzka. Pak vám řekne kamarád, hele, musíš navrhovat stoly. Teďka v New Yorku strašně frčej, super drahý, prostě designový stoly. Tak jsem v letadle sednul a navrhoval jsem stoly, který jsem mu okamžitě poslal do New Yorku a jemu se to strašně líbilo, pochopil, do dneška z toho nic není, že osud jako z 90% těch věcí nikdy nic není, prostě jo, to jako architekti neustále dělají nějaký soutěže a tak dále a hlavně strašně málo realizují z toho, tak tady jsou nějaký v letadle nakreslený stoly a nikdy z toho nic. Tady je jenom taková jako kuriozita, že já už leta letoucí kreslím na stůl, protože je to hrozně zábavný, jednou za čas si to umeju a kreslím tam dál. Teď dneska jsem třeba umyl stůl u nás v zasedačce, jestli si všimla, kde jsme řešili takovou obrovskou zakázku, bylo to pokreslený všelijakýma různýma kresbičkama. Tohle byly světla, soutěž pro Českou národní radu tenkrát. Takový všelijaký, prostě, protože tam byly nějaký trámy, to je vlastně podhled. Taky z toho bylo nic, ale já myslím, že to z toho bylo nic, protože už tenkrát nějak byla revoluce. Světla ETM, Ekotrans Moravia, v Široké ulici. To byla moc zajímavá zakázka, já vám ukážu nějaký ty návrhy, který prostě, protože jako to je ten, ta Široká ulice, to je Josefov, kdo se trošku vyznáte v Praze, tak to je taková ta stará židovská čtvrť a ona je opředená takovýma všelijakýma jakoby tajemstvíma a já nevím, Golem a Rabbi Lev a takovýhle prostě věci, který člověk ví nebo tuší a tak dále, tak jsem tam chtěl udělat takový duchy, který prostě jako budou hlídat tu kavárnu. A myslím si, že se to docela dost povedlo jako realizačně, že se to nakonec teda jako povedlo udělat. Dělal jsem to doma s jedním kamarádem, používali jsme takový starý tlačený skla, který se vysklívaly v různých halách, protože tenkrát už ten sortiment tlačený skel byl hrozně mizerný, jako je dneska. Úplně to je samá činčila, já nevím, prostě hrozný úplný vzory. Takže to byla pro mě hodně zábavná věc. Do toho, což já považuji za taky součástí nějakého osobního designu, tak je já jsem vynálezcem orchestru, malý taneční orchestr Praha, Univerzál. A vlastně my jsme od začátku měli takový krédo, že já to řeknu trošku natvrdo, že dobře dokáže vypadat každý debil, ale vypadat jako debil
to opravdu neumí každý, jo. Takže my jsme se tak jako hyzdili a to nám, teda ta kapela hraje do dneška, my jsme hráli minulý čtvrtek v Lucerně a opravdu jako, jako činčání některých těch věcí je teda taky jako, tohleto je Robert Nebřenský, Franta Skála, tamhle je Tomáš Hanák v tom stříbrným. Je to taková jako, tohle to je ladění před koncertem, když člověk tak jako zkouší na sobě všelijaký různý Franta Skála v Molitanovém kvádru. Tady jsme v Brně na nějakém festiválku. Takže to tam podle mě nerozlučně patří. Tady jsem dělal takový svítidílka pro jednoho pána do Zruče nad Sázavou. Takový úplně jsme se dohodli, že to budou takový úplně jakoby klasický prostě drobnosti. Jemu se to hrozně líbilo. Svadební síň z Nojmo. Já bohužel těch fotek tenkrát moc oni nebyly digitály a my jsme moc fotit neuměli a těch fotek nebylo moc. Tohle to je taková zástěna, to byly okna a tohle to se tak jako otvíralo a zavíralo a ty okna byly dvě, takže vznikaly čtyři takovýhle panely a je to mosazný plech, který je proleptávaný skrz a je to zasklení mezi dvouma sklama s touhletou technikou, kterou já jsem dělal potom dlouhý roky, se ještě pak setkáme. Tady vidíte všelijaký různý varianty toho navrhování. Tak. Tady jsou zase nějaký tender, prostě nějakých světel. Prostě toho vznikalo tolik a vlastně teda v realizaci to vůbec nevzniklo, ale... Když měl člověk štěstí a byla to otevřená jakoby soutěž vyzvaná, to znamená, když vás někdo vyzval zúčastnit se této soutěže, tak byla šance, že dali třeba skicovný 20 000 korun. Když byla ta soutěž otevřená, tak nedostal nikdo nic. Teda kdo to nevyhrál, že jo, pochopitelně. Jo. Telefonní budky. V Praze vznikl tender na... vznik nových telefonních butek. A tenkrát začaly nový materiály, takový ty alukobondy a všelijaký se začalo vozit ven, tak jsme s několikama kamarádama navrhovali nový telefonní butky, jak by to asi tak mohlo být, zábavný. No, taky pochopitelně z toho nic nebylo. Světla Litvínov, to je zajímavá věc, to byly světla do svadební síně v Litvínově, které se realizovaly, jak vidíte, tak se dělaly. A to je normální jako pájená mosáz, do toho jsou sazovaný různý skla, které já ještě mám dneska třeba na Plechově nějaký ty vzorky. To jsou taky skla, které byly vysklené z Vinohradské tržnice. A za to jsem dostal cenu Dobrý design. Což je dneska, já jsem to dneska nedávno vyhrabal, protože dcera dostala teďka vlastně nějaký Chegran design za šperk a já jsem to tenkrát vyhrabal a ono to mělo jakoby tenkrát stejnou hodnotu. To rozdával, jak se to jmenoval Martinov v Brně? Design centrum v Brně. A vlastně já jsem najednou zjistil, že jsem taky dostal cenu, tak jsem si pyšnil před dcerou, že taky mám cenu. A to byly takový nástěný malý. No. To byla hodně zábavná práce, no. A my jsme to odevzdávali a vlastně už se ani nedemonstrovalo, už to byl přešel ten listopad 89 a už to nebyly demonstrace, už to byly jaký manifestace a už to vlastně bylo jakoby upečený, takže Martin Danko Sázavá, tam tohle jsou nějaký vizošky, já jsem udělal takový světla do
do jeho baráku. Tohle jsou vizošky, takový speciální technologie, kterou jsem jako vyvíjel, která se pak povedla, pak to vlastně takhle nějak jako dopadlo. To je nafouklej válec, namalovaný na černo. Na to jsou nalepený tapety vyřezaný na plotru a odkrytovaný, kde je třeba. Jo, tady tu tapetu odkrajete a tam odpískujete tu černou. Že je to pískovaný. Je to pískovaný. No, přes tapetu. A pak se to ještě maluje teda tavidlem, aby to nebylo suchý, jakoby, jo, protože to se nedá leštit v kyselině, protože byste to odleštil tu černou. No, tak by se asi to... No a tohle byly původně návrhy, to je další jako velká část mý práce, který se věnuju strašných let a mám tisíce těchto vzorů, jo. A prostě tohle byly všelijaký návrhy na povrch těch plášťů a s těmahle věcmi asi leta letoucí hraju, je to... Jo, a tady už jsou ty světla, jsou takhle jako hotový. No. Eutid, to je taky jako strašně zajímavá věc. Můj kamarád Zdeněk Regner spolupracuje úzce, nevím jestli ještě do dneška, s firmou Eutid, což je firma ve Starý vodě u Mariánských lázní, kde lejou čedič. A dělají z toho podlahy. Tohle to jsou vlastně podlahové prvky. A on má takovou mimořádně velkou oděru schopnost a dělají se z toho takový jako kanalizační koryta a tak dále. A my jsme se nějakým způsobem dohodli. On teda je mimochodem geniální na vymýšlení těchto všech. Jakoby on se zabývá hodně platonskýma předmětama a on dělá tyhle ty struktury, které teda úplně neuvěřitelně fungují. No a pak jsme se dohodli, že já mu budu dodávat takový sklíčka, tyhle dvě sklíčka do těch podlah a to je vlastně klasický jáde, to tenkrát lisoval Baňas a je to takový místní jáde, který je takový nádherný sklo a vlastně tady vidíte to aplikovaný, jenomže ten design se může dotknout jako leccčeho z... Byla to taková docela hezká práce, no. Jo, tohle to je průjezd železného baráku na Starém městě v Praze. A je to rovný, pochopitelně. Ono to je jenom jako iluze toho zvlnění. To je úplně rovný povrch. On ten Regner je trošku geniální, no. Jo. Tak to je tohleto. Tady jenom nahlídnutí do nějakých prostě zase takový výzvy, někdo vás osloví, tak prostě jako furt kreslíte a furt se prostě něco jako vymýšlí a ono to... Naštěstí to kreslení je tak strašně příjemná, tak příjemná disciplína, tak hrozně hezky strávený čas, že to vlastně ani není depka, když to nedopadne. Já to osobně mám hrozně rád, to vlastně se s tím tak jako neustále potkávat a konfrontovat s tou kresbou. Dneska už se moc nekreslí, dneska už se tak jakoby konstruuje ve všelijakých kedech a já jsem kdysi... Moje dcera, když studovala v Bratislavě u Weislechnera Šperk a dostali za úkol nějakou kašnu, aby udělali. A ona si vymyslela takový jakoby poklop na hodiny, když si představíte. A v tom se něco odehrávalo a říkala, co já s tím mám dělat? A já jsem říkal, no tak si nakresli ten poklop a když to nebudeš mít nakreslení, tak ti nikdo neudělá vizošku. Oni musí vědět, jak to vypadá. A on říkala, no počkej, jak nakresli? Jo, a teďka začala úplně střečkovat
Já jsem říkal, no vem si tušku a normálně to nakresli. No počkej, počkej, takhle ne, to ne. Jako jak nakreslej? Normálně vzal jsem šmírák, takhle jsem byl přeložen, ukázal jsem jí tuškou, jak se dělá tenhle ten tvar a úplně zírala, že se taková věc vůbec dá udělat rukou. Oni už prostě všechno si myslí, že se musí dělat v všelijakých jako kedech nebo ilustrátorech nebo já nevím čím. No takže tohle to je čistá radost, to kreslení. To je prostě opravdu, to je strašně zábavný. No oni... No. Tisíce skic, jak se v tom, kam jste to ukládal, jak jste to vyznal vůbec? Jak jste věděl, kam šáhnout? Já to mám docela... Já nevím, jestli jsem pořádný člověk, ale v počítači jsem teda, jo. Protože bych se z toho úplně zbláznil. No jo, a tenkrát to nebylo. Tenkrát to bylo. Tohle už je... tyhle ty věci jsou kreslený a téměř okamžitě já je skenuju a ukládám. Jo. Originály mám taky někde v nějaký krabici, kdyby se děti rozhodli, až natáhnu brka, tak to prodají do antikvariátu nebo něco, ale pro mě je důležitý tohle. Jo. Takže to já se opravdu snažím dělat strašně poctivě. Tady je taková zajímavá věc, která jakoby není až tak úplně, já nevím, umělecká, ale my jsme potřebovali na Pelechově, my tomu říkáme obkročák, ale on to vlastně, pak mi někdo řekl, že to vlastně obkročák není. Ale když potřebujete změřit sílu tady toho hrníčku a máte třeba uzavřený tvar a potřebujete dole změřit, což my potřebujeme velice často v té tavené plastice, tak potřebujete takový kleště a ta síla, kterou máte dole, se vám prokreslí nahoře. Jo? A já jsem designoval tuhletu věc, to je věc, kterou do dneška máme na dílně, do dneška funguje. Já jsem tady ověřoval v nějakých vektorech, jak to funguje. Jo, tady to vidíte, tady je ta funkce perfektně jako vidět. Takže to máme do dneška, na to jsem hrdý, udělal jsem nářadí. No, pak to na laseru vám to vypálej za 500 korun a máte krásný kus nářadí. A do dneška se to používá. Nějaký prostě turnaj vházený. Já jenom tohleto chci ukázat, že vlastně tady jsem spolupracoval s Liborem Novotným, který v té době byl můj brusič. Dneska učí na univerzitě v Ostravě. Všichni si tam z něj dělají srandu, protože umí kreslit. To se tam dneska už vůbec nenosí. A tenhle ten kluk mi udělal úplně takový rychlorytiny, úplně úžasný, který my jsme pak používali na ty poháry toho prostě tý házený. A já to tady promítám jenom, protože mě ta jeho práce úplně fascinuje. Jo. On prostě tohle to má třeba za 5 minut hotový. To je úplně... To jsou teda skeny těch rytin, jo? To jsou rytiny na tabulovém skle, jsou to skeny, nejsou to kresby. Tady jsou fotky těch rytin. Fakt to má úžasnou živost a dynamiku a to mě teda hrozně bavilo. Golf. To je taky velký téma, protože neustále se na celém světě hrajou nějaký turnaje a tak dále a prostě tak jsem navrhoval nějaký poháry na to myslím nějaký prezidentský pohár na Slovensku, tak jsme to vyráběli, to mi dělal Martin Štefánek, to pamatuješ? Se lepilo, tam se vlastně jeden se, ten velký se musel lepit, že jo, protože to už bylo úplně, no, to je, kolik to, 15 let? To je strašná. No a takhle vypadaly ty ceny původní, jo, oni, to byly nějaký tyče prostě nalepený na nějakým, prostě úplná hrůza, já.
Televizní věže a sportovní ceny jsou odsouzeny k tomu, že většinou jsou úplně blbý. Já to vůbec nechápu. Prostě nějak se to vymyká. Tak. A už se dostaneme docela do takových jakoby aktuálnějších věcí, tak tohle je třeba smlouva. Co to děláš? Do prdele, co to dělá? Znáte město Kaufbeuren? Někdo? Tušíte, co to je? Kaufbeuren je město v Bavorsku, asi 120 km za Mnichovem. A je to město, kam odsunuli sudeťáky z Jablonce. A v tom městě Kaufbeuren vznikla část města, které se jmenuje Neue Gablonz, takzvaný Nový Jablonec. Jo? A v jednu chvíli Jablonec s tím městem Kaufbeuren podepisovali jako smlouvu o partnerství a Borek Tichej, není tady někde, já jsem ho zval, není. Mi volali, jestli bych tu smlouvu nechtěl udělat na nějakou jako desku a že by to bylo skleněné a že by to, já jsem říkal, hele, není to blbost, pojďme to udělat na vázu, pojďme udělat dvě vázy. A to bude ta smlouva prostě. A tak jsme udělali dvě vázy a dost se to povedlo. Tohle to je vizo, to není reál, jo? Ale v podstatě to vypadalo velice jako podobně. No a v tom městě Kaufbeuren se toho docela vážej. Jo, a tohle je foto, takhle to pak vypadalo, tady jsou ty podpisy. Petr Tulpa. Ještě byl ředitel, starosta Jablonce. A dokonce ty Němci to mají tak jako slavnostně vystavený a na Jablonecký radnici to bylo vystavené v takové vitríně. A když se po volbách změnila politická garnitura, tak to nechali úplně odstranit. Takže to tam dneska už není. Ale to město Kaufbeuren, s tím se ještě potkáme v tomhletom povídání, protože tam se toho týká ještě jedna dost zajímá věc. Pak jsem dostal echo nebo takový lano od Preciozy, že by byli rádi, kdybych jim udělal produktový svítidlo na milánský veletrh. Tak jsem začal dělat a začal jsem experimentovat s takovýma odrazama a všelijakýma prostě reflexama. Až je napadlo, že je vlastně škoda, abych dělal produktový svítidlo, ale že pro ně udělám světelnou show na Tortonu, prostě, což je taková jakoby v Miláně taková zóna, kde jsou galerie, kde jsou všelijaký ty firmy tam mají. Není to na tom veletrhu, ale je to ve městě prostě takový jako expozice zajímavý. No a já jsem si napojil foťák, takový speciální foťák, který, to tenkrát ještě vůbec nebyly žádný Wi-Fi, jo, tenkrát to je doba. Nebo byly Wi-Fi, ale nebyly tak použitý jako dneska. A já jsem fotil prostě věci a oni je okamžitě v čase mohli u sebe stahovat do počítače, jak já je fotím, a tak jsme o tom diskutovali. Dělal tam ještě Ondřej Toral, což byl vynikající člověk. Byla s ním úplně skvělá diskus. A já jsem strávil asi 2 měsíce takhle hlavou strčenou v takový bedně a tam jsem si prostě nakoupil jsem si takový ty baterky, tenkrát to byla novinka, jak se u nich dá ohnisko měnit a tak dále, a nakoupil jsem si laboratorní držáky a teď jsem si tam s tím operoval a byl jsem úplně šťastný jak blecha a vzniklo asi 3,5 tisíce takových jako pozic, který většinou v podstatě jsou, vidíte, to jsou ty baterky, které tam takhle jakoby dělali nějaký...
A většinou v podstatě ty věci byly víceméně použitelné. Ten člověk je umělej, je asi takhle velký. To jsem si vystřih někde z internetu, abych měl toho modulora, ten poměr. No a vlastně takhle vznikala definitivnější podoba té show světelný. Tohle to už je vlastně jakoby ta výsledná, tohle. Abych to vysvětlil, tohle je jeden kus skla, zrcadlo, tohle je druhý kus skla a tohle je třetí kus skla. Víc tam není. Jo? A všechno ostatní jsou odrazy. Ta věc byla v podstatě mě naprosto teda jako uspokojila. Jediné, co mě na tom zklamalo, že vlastně ty věci v reálu pak vypadaly úplně ty věci jako v tom modelu. Což je hrozná zrada třeba těch vizualizací, těch renderů, protože dneska ty rendery se dělají tak dokonale, že vy to pak zrealizujete a už vás to tak jakoby nepřekvapí. No. Takže takhle jsem dělal pro Preciozu. Dělali jsme jednak u jedný, používali jsme všelijaký zvláštní projekční mašiny, které já jsem získával od nějakých osvětlovačů z muziky. Pak jsme to tady v Šenově všelijak promítali, aby jsme věděli, že to teda bude fungovat. Pak se to u Suchánka se to pískovalo. A tohle je vlastně reál. Takhle to vypadalo v reálu. Tam byla nějaká uklízečka. Tadyhle měl takový jako koryto světelný Jarda Bejvl. Takže vlastně tohle to jsou naše děti a to je Irina Tesarčíková, která je vynikající odbornice. Mimochodem asi tykala s polovičkou toho Milána. Fakt jako skvělá ženská. No, takhle to pak vypadalo. Docela zábavný. Nějaký techokáp, to zase není až tak úplně zajímavý. Zrcadlovky jsem dělal na Polevsku s firmou, to tenkrát myslím se to jmenovalo firma AV Klára, nebo jak se to jmenovalo. Tam jsem udělal několik takových docela dobrých zrcadlovek. Pak se někdo rozhodl, že Lhockej není vůbec důležitý člověk na svém světě, tak to tam nebudu ani jmenovat, kdo to tam převálcoval. Tady další taková zajímavá věc. Dostal se od jednoho bohatce takovou jako výzvu, abych udělal lustr na jeho chalupu. Já jsem teda začal navrhovat dělal jsem nějaký kresby, které tady takovýhle jsem, tyhle ty kresby já jsem měl už někde z minula, protože jsem řešil něco taky nějaký, myslím, že v Obecním domě něco takového, jo. Takže jsem měl takovýhle jakoby retro svítidla, všelijaký takový kubisticko sesizující a tak dále. Tak jsme s Magdou Juříkovou vybrali pár teda jako vzorů a začali jsme z toho začal dělat prostorový studie, to je papír, tohleto. To je z papíru a z takového papundeklu, aby jsme věděli, že vůbec se pohybujeme někde v nějakým jakoby trojrozměrným reálným prostoru. Pak jsem to takhle vez autem na Smrževku panu Hamříkovi, který pak dělal ty. A tohle je hrozně zajímavý, tohleto mi dělal vždycky podle této kresby, mi dělal kamarád Vizošky, který teda on teda jako dělal úplně dokonale. Jo. To jsou
prostě vizualizace v té době téměř neměly konkurenci. Byly teda fakt jako úplně... No a pak jsme teda, já mám hrozně rád tyhle ty prostě věci, které bych jako ještě fakt strašně rád někdy jako zrealizoval, jo, ale možná se něco schyluje, uvidíme. A tenhle ten lustr jsem realizoval, jo. To bylo, to už jsou nějaký takový jako technický detaily. Tohleto. My jsme pak zjistili, že vlastně v některých místech tam vznikají takový jako geometrický konflikty. Ale jo, tady v tom třeba těch místech a tak dále, ale to se pak podařilo vyřešit a takže takováhle krásná vizoška a tohle je reál, tohle to visí na Pelechově. A tohle to visí tam u nich na chalupě v těch Bartoševicích. Byl to den, který se vraje do paměti, protože ten den zemřel Václav Havel. Tam furt běžely televize a tak dále, takže to má člověk úplně spojený. Což považuji jakoby za součást těch příběhů. No tady zase nějaký jsme navrhovali nějaký recepce do Ameriky. Jo, mimo jiný takový strašně zvláštní. Taky jsem navrhoval dvě kérky, což teda jako na to nejsem odborník. Tohle to je Pavel Beneš, který má ode mě kérku. No. A tady obdivoval. Tohle to je výstřežek z Facebooku. Petr Sý z Kavance řekl, jako vždycky kouká dost nedůvěřivě a chtěl se na mý paži vidět, tak se uvidí. To muselo bolet, mluvil, ale já odpověděl, že jo. A bolestí slyšel Sýs. Hanse se víc líbil ten hockej. No, to on tam má ještě jednu kérku od toho Sýse. Další kérka, můj synek se rozhodl, že prostě tohle to je znak, který já jsem kdysi dělal na jednom sympóziu v Malione v Itálii a bylo to asi metr krát metr na fasádě, protože do Prahy zavolali, jestli neznají nějakýho, že už 3 roky volají do Prahy a schánějí nějakého velkého odborníka na sgrafito. No a já jsem potkal takhle šéfa Unie a on říkal, ty vole, neznáš nějakého velkého odborníka na sgrafito? A já jsem říkal, znám. On říkal, kdo to je? A jsem řekl, já. Vůbec jsem nevěděl, jak se to dělá. Ale celý jsem to udělal, protože jsem si přečet nějaký knihy a já jsem tam udělal takovýhle znak metr krát metr, který svým způsobem mě do dneška něčím fascinuje a asi nek prošel stejnou fascinací, tak si to prostě nechal vykérovat na záda. A do dneška to tam má. To je vlastně ten návrh. A musím říct, že můj syn je profesionální voják a jeho kolegové si myslí, že je členem nějaký prazvláštní bojový sekty, protože vůbec nikdo neví, co to znamená ten znak, a tak jako má aspoň. A tohle to je v tom Malione, na tom baráku, na tom sympóziu, ten barák už tam nestojí. Já jsem se tam byl asi před 2 rokama podívat a ten barák už je zbouraný.
Tak, no to je kérka, to je taky design. Zvířátka, to je tak obrovsky dlouhý téma, který teďka já řeším s jednou chráněnou dílnou, protože my začínáme dělat nějaký takový jakoby kalendáříčky nebo diáře. To mě opravdu jednu dobu hrozně bralo dělat z toho ty takový ty ornamenty. No. Já pochopitelně tomu ornamentu mám strašně blízko, protože jsem kdysi provedl takovou jako diskuzi s Adolfem Josem o tom, jestli je ornament zločinem nebo není a tak dále. Pochopitelně imaginární diskuzi. A jedný holce jsem dělal oponenta na diplomku kres ornament. A já jsem si tím ornamentem zabýval hodně dlouho a předtím a teď se s tím zabývám potom a tak dále. Tady je strašně zvláštní věc, jestli někdo, víte, tady je, tohle je Václavský náměstí, tohle je Opletalka v Praze a tam se teďka postavil tenhle ten dům. Nebudu ho vůbec komentovat, protože mi to nepřísluší. Ale já jsem dostal takový echo, že bych měl ten dům, jakoby, že bych měl vlastně navrhovat fasádu toho domu, jo. A pak jsem si říkal, no tak co, no tak jako budu navrhovat fasádu toho domu. A udělal jsem pár návrhů, který si myslím, že nejsou úplně blbý, ale pak teda jsme skončili na tom, že oni vlastně po mně chtěli jenom nějaký optický reliefy takhle do hřbetu toho domu. Jo, takhle do TT a pak teda vlastně se zjistilo, že oni si mysleli, že to koupí za pár korun, ale ta věc je prostě strašidelně drahá. My ty reliefy ještě uvidíme, který já dělám do těch architektur. Takže z toho pak sešlo, pak se z toho měl dělat nějaká věc, která by visela prostě v recepci toho domu, ale nakonec to taky sešlo. Tohle to jsou rendry nějakých mých návrhů, které jsou na hraně té optiky a na hraně tohle to je kombinace beton-sklo. To ještě taky uvidíme, co s tím vším možným se dá dělat. Jo, a tohle to jsou vlastně návrhy. Tohle je foyer toho baráku, no a tady měla vyset ta věc. Mimochodem, ta věc už má nahoře zesílený stropy, aby to uneslo, kolik to bylo, 4 tuny, Martino? Asi 4 tuny. Tak to mělo zesílený stropy. Nakonec teďka vůbec po té koroně už teda z toho sešlo úplně, protože oni mají vůbec problém to pronajmout, ten barák. A jako asi to bude celý prodělečný podnik a uvidí se, no. Tak to jsou takové věci, které tam měly být jako skleněné stěny. Tohle jsou nějaké rendry mých takových věcí, které my říkáme vytrucel. Teď se dostávám v takový strašně pro mě vnitřně důležitý věci. Za mnou když se přišel Borek Tichej s tím, že asi se podaří v Jablonci získat ostatek druhého řádu svatý Krescencie, což byla františkánka v nějakém 17. století a bylo to v tom městě Kaufbeuren, o kterém už jsem mluvil, že tam jmenuje Gablons. A on říkal, a my bychom potřebovali, kdyby jsi nám udělal relikviář na ten ostatek. A já jsem říkal, můžeš mě vysvětlit, proč bych já měl dělat jako relikviář na nějaký ostatek? A on říkal, a můžeš mi říct, kdo jiný? To mě odzbrojilo. Tak jsem říkal, dobře, tak já to udělám. A ta věc začala vznikat, ale vznikala strašně dlouho. Měla mnoho podob. Strašně se ty věci měnily. Tohle jsou takový jedny z prvních návrhů. Já jsem vycházel z... Znáte písmeno Tau někdo? Je to takový jako mystický písmeno, který se objevuje v Bibli mnohokrát. Byli tím označováni lidi, kteří
v Egyptě Židi, kteří neměli projít prostě jako vražděním prvorozených a tak dále a tak dále. To písmeno se objevuje ve zjevení svatého Jana, kde jsou taky označováni lidi, kteří nemají být jakoby zahubeni. A to písmeno Tau je vlastně na tom v tom klášteře, kde byly ty františkány, kde jsou dodneška ty františkánky a kde ta svatá Crescencie vlastně dělala nejdřív jako běžnou sestru, pak se stala jakoby představenou toho kláštera. Ona měla velký problémy, protože ona byla z evangelické rodiny a prostě procházela obrovskou nedůvěrou. Ty sestry ji nechtěly přímo a nicméně se pak stala jako představenou. A na tom dvoře je kříž, jak my jsme zvyklí, že ten kříž je takhle, tak jedna z tezí je, že ten kříž, na kterém byl ukřižován Kristus, nebyl takhle, ale byl jenom jako té. Prostě to jako těžko dokázat, jestli svatá Helena našla tohle nebo jenom tohleto, to se těžko dneska to, ale mě strašně zajímal ten tvár jako toho té, jo, protože je nějakým způsobem takovej uzavřený, jo. No a začal jsem řešit nějaký svý ornamenty, který jsem do toho začal takhle jakoby, tohle je to tau, to je mimochodem tau, který koupíte všude v Assisi a všude, kde se motají františkáni, který v podstatě jsou všude na světě, tak vlastně tohle to tau, já myslím, že ho tady budu mít dokonce, to je to tau, který koupíte tam jako suvenýr všude. A tak jsme se pak nakonec dohodli, tohle je strašně zajímavá věc. Tenhle ten mládenec, to je Duch svatý. To je snad jediný zpodobnění Ducha svatého jako lidský bytosti. Nebo humanoidní bytosti, Bůh ví, jestli je to člověk. Protože určitě z vás víte někteří, že Duch svatý se většinou, nebo téměř 100% se zobrazuje jako holubice. A tohle to je vlastně Duch svatý, který se našel v její pozůstalosti. To je jako strašně prazvláštní věc. A toto je svatá Crescencie, která se všude tváří velice podivně, protože ona celý život trpěla velkýma bolestma zubů a hlavy a tak dále. Ona v podstatě ten život jako protrpěla. No a tady to je první verze vlastně toho relikviáře, která vznikla. Je to strašně složitě vznikaný na 3Dčku u Knoblocha ve studiu u Jirky Beldy. Dodělával to Karel Holub v Praze a tak dále. A tady už vlastně vidíte vevnitř, je taková schránka, kde je ten ostatek. Je to taková kostička, ono se toho po ní prej moc nezachovalo, protože se nějak exhumovaly nějaký hroby, které tam prostě byly a tak dále. Je to přidělané na takové destičce, protože původní úvaha byla, že to bude v kapli, v kostele v Jablonci Horním, že to bude na takové podestičce, kterou já jsem už na to měl vyrobenou. Tady vidíte, jak já montuju během mše svatý do toho ten ostatek v té schránce. Pan děkan mě bedlivě pozoruje. Tak, a tady je ten ostatek. To je ta kůstka. A tady jsou takový, oni tomu říkají klosterwerk, taková klášterní práce, to tam ty sestry vyšívají z takových mini korálků, takový, aby tam ten ostateček to tam měl hezký a tak dále. Pak se rozhodlo, že to nebude v kapli, ale že to bude na hlavním oltáři v tom Jablonci. Tak to muselo mít nějaký basement, aby to tam prostě nějakým způsobem sedělo. Takže se na to dal tenhle ten kámen s tou destičkou, aby se vědělo, kdo to je. Tady, tohle to je v městě Kavbojren, to je náš panděkan, to je farář v Kavbojrenu, to je Borek Tichý a tam se sepisoval jako certifikát, ta autentika toho ostatku.
která se musela potvrzovat. Takže tady vidíte, tady jsou všelijaký pečetidla a to byla strašně zajímavá situace. Tohle je matka představená z toho kláštera. Takže zase se tam montovalo. Teď se zkoušely ty pečetě, ono to nešlo na poprvé, tak se zkoušelo několikrát. No a tady vidíte, tady je zapečetěnej ten, ta schránka s tím ostatkem. A byla k tomu překrásná mše, opravdu, ale úžasná mše. Tady byl ten ostatek. Tohle je ostatek v tom, tam někde je ostatek nějaká holeď, nebo já nevím co, v tom klášteře, a tam měli chvilku postavený tenhle ten náš ostatek. Tohle je refektář toho kláštera, kde teda ten ostatek byl, ten pak odjel autem do Prahy. Tohle je nějaký článek v novinách tam v Německu. A tohle to je pro mě strašně důležitý okamžik. Tohle to je páter Benedikt Hlota, který je františkán z pražského kláštera u Panny Marie Sněžný. A on byl tady internovaný ještě asi před půl rokem před tou epidemií z Prahy, aby jako, že mimochodem 98 let, úplně mluví jak kniha prostě a je úplně úžasný. A já jsem se s ním trošku znal z Prahy, já jsem hlavně znal jeho kolegu pátera Pometla, který bohužel asi před rokem umřel. A tak jsme se tam někdo projevil přání, aby jsme se poznali, tak jsme se poznali. Bylo to hrozně hezký setkání. Otec Benedikt vyjádřil přání říkat mi bratře a tak prostě úplně jako to bylo opravdu strašně vřelý a moc pěkný setkání. K tomu setkání pak ještě došlo jednou, kde já jsem mu tam přinesl ještě takový skleněný krucifix a to bylo taky strašně moc hezký. Takže to je věc, u které jsem se tak trošku jako víc zastavil, protože si myslím, že je pozoruhodná. No, pochopitelně ten relikviář potom dostal takovouhle jako už sofistikovanou bedničku, protože oni mají v úmyslu ho třeba odvíct do Německa, odvíct na nějaký kongres nebo něco jako i putovní. A tady je moment, kdy já to ukládám na ten hlavní oltář v Jabloneckém kostele, ale vidíte, že tam není ten krucifix, ani ten Kristus tam není, protože tohle je postní plátno. To bylo v čase před Velikonočním a nějak nebyla jiná šance to udělat jindy. Tady je další věc, já jsem se nedávno zúčastnil soutěže na dostavbu metra D, tuším, která vede ke Krčský nemocnici v Praze a tak dále. Takže jsem, naštěstí se mi nepodařilo se tam umístit, protože já si myslím, že teď to bude úplně, jako, že to metro se nepostaví 30 let, že teď budou úplně jiné ekonomické starosti. Ale já jsem tam z těch svých ornamentů takhle navrhoval nějaký podlahy. Oni chtěli, aby to bylo hodně umělecký, ale tak já jsem to udělal takovýhle jako až skoro designový. No a pak jsem navrhoval stěny. Zase to jsou ty reliefy, některé jsou optický. Takže jsem do toho metra zase navrhoval takovýhle stěny betonový. Byl to nějak jako ověřený výrobně, že by to bylo vlastně velice jako levný a praktický a tak dále. Nicméně si vybrali někoho jiného. No, protože v této chvíli se stává design uměním. Naopak. Když to umění designem. Hele, naopak, protože oni chtěli, aby, víš co, tý komisi šéfoval David Vávra a oni chtěli, aby to bylo co nejumělečtější. Jo. Tohle pro ně byl úplně jakoby zapráskaný design. To prostě pro ně bylo suchý úplně. Jo. Minimalistický k ničem.
No. A oni, ale jsou tam třeba strašně hezký věci od Kubine Praše, jo, jako v tom, v těch věcech, jo. To, jako, tam jsou jako pěkný věci, to já to vůbec nespochybňuju, ale jenom to ukazuju, že to byla okolnost, no. Prostě. Oni ještě pak chtěli, abych to ověřil jakoby v kombinaci se sklem, protože tam chtěli, aby to bylo umělejší, tak tam chtěli nějaký sklo, no, tak to už to pak jako nemělo skoro žádný smysl. No, takže to je ten design, jo. Plus teda já pochopitelně celou tu dobu, co se odehrávají tyhle ty věci, tak já jako řeším ještě volné věci. To znamená, že si dělám věci, které zjevně nemají žádný praktický význam. Dělám si je většinou do šuplíku. Vystavuju je v bytě, což není vůbec k ničemu. Já už jsem se teďka dostal k takové situaci, že vlastně skoro téměř přestávám vystavovat. Čímž nechci říct, že bych nerad přijal tady pozvání do této na tuhletu výstavu v Liberci, ale je to takový, že člověk do toho neustále cpe peníze, cpe se do toho energie. Já mám zase u několik set výstav, já jsem to tuhle počítal, strašných výstav. A vlastně ten tím, že v tomhle státě neexistuje trh a tak dále, tak se nic neprodává. Neprodávají ani lidi, kteří prostě jakoby jsou strašně favorizovaní, neustále o nich čtete, jo, v nějakých blogách prostě a tohle, ale vůbec nic neprodává. Je to taková všechno, je to asi jako s tím designem, no. Ten design je teďka taková hodně trendy věc, která tak jakoby frčí, ale v podstatě ona vůbec nefrčí jako v praxi. Takže já jsem dělal takový... No, tak jako já myslím, že jo, třeba u takového Volva bezesporu, nebo auťáku, tam existuje úplně prokazatelně. Dělal jsem takové kresby, které byly víceméně skoro rýsované, nebo jsou takové jako hodně geometrický. Nějaký linority, kterých ještě pár mám, taky už to někde všechno zmizlo nebo to splesnivělo. Já jsem se xkrát stěhoval prostě od, já nevím, od školy a tak dále. Tohle je z toho sympozia v Balione. Tady je pár takových, kdo se trošku vyznáte ve volných věcech, tak tohle to je David Seidhabl. Bára Jelínková, to jsou manželé. Tam je Káčelo Kvenco a tohle je Martina Rydlbauchová, vynikající malířka, která žije v Londýně. A tady jsem já, tady je paní baronka, která vlastně nás hostila, která byla vlastně majitelkou toho sympozia a která nás tak jakoby tam ubytovávala, krmila a tak dále. A to je ta věc, kterou už jsem ukazoval, který jsem byl odsouzený udělat úplně sám, protože tam byl člověk, takový zedník, muratore, který prostě neustále slibovala, že by přijde pomoc a nikde se tam neobjevil, takže já jsem vlastně, ale já vzhledem tomu, že já jsem předtím postavil barák s bráchou, takže já jsem celkem věděl, o co ne. No, jinak tam byla nádherná atmosféra v tom, tady to je fotograf Jirka Janč. Kdo tam byl ještě známý. Tadyhle vzadu seděli takový zvláštní lidi a s nikým asi nebavili. Já jsem se pak ptal té baronky, jako, co to bylo za lidi. A on říkal, to je místní mafie, toho si nevšímej. To oni tady všechno tak jako na všechno dávají pozor. A, no, takže to bylo Malione. V roce asi 1993 jsem měl výstavu v Nový Síni, která... Já jsem tenkrát tu Novou Síň měl hrozně rád, já ji teďka fakt jako nerád. Já bych tam teďka výstavu mít nechtěl, ale tenkrát by to přišlo jako... To jsou nějaký linority na pauzákách, to jsou veliký věci. Tady ty kosky, ty jsou známý, ty ještě občas vystavujeme, tady jsou nějaký linority, všechno jsou linority a tady vzadu jsou kresby. Tohle to je xerografie a kresba, tohle to je čistá xerografie nebo kopigrafie, nebo kdo to jak chce nazvat.
No, takže to je... Nová síň byla vždycky úplně, vlastně úplně minimalistický, čistý prostor, jo. To teď už není. No. Ale já mám teďka radši členitý prostory, no. Takže takovýhle plastiky jsem dělal všelijaký různý, tohle to jsou plastiky, které jsem dělal na, na jednom sympoziu v Mikulově, tyhle ty, tohle to ne, to jsem dělal v Teplicích, ale tohle to, to byla moje výstava v Mikulově na zámku. Tohle byl takový dřevěný plechem pobytý, měděným plechem pobytý takový sochy. Tohle je Stefan Milkov, který tam se mnou vystavoval. Tady mám nějaký grafiky. Tohle bylo takový dílo, který se jmenoval Anděl a ďábel. A když jsem měl hrozně rád a teď se to někde v aukci prodalo jako ne za až tak velký peníze a hrozně mě mrzí, že jsem o tom nevěděl, protože bych si to koupil. Tohle je socha ocelová, asi takhle velká. Tohle taky. Takový reliéf, který ještě vlastním. No a pak jsem začal dělat takový veliký. Udělal jsem si návrhy, což je strašně zajímavý. Tohle jsem dělal na Umprum pomocí nějakých epidiaskopů a tak dále. Jsem dělal takovýhle technický prostě technický jako rozkresy, nebo ani nebyly žádný jakoby ani technický výkresy, jo. A dostal jsem možnost to zrealizovat v dílnách Metostavu, jako který jsme jako sponzora, protože z začátku to bylo součástí akce Tanec Praha, odehrávalo se to v zahradách Černínského paláce. Tohle to je v Holandsku, kam to přijelo v Den Haagu, nebo Den Haagu, jak říkají oni, a je to Forburg, takový park, a tohle to všechno tady, to křáčí a podivný takový, jako ten plevel, tak to všechno je koření, což bylo to za úžasný, protože tam chodili lidi z celého města asi natrhat koření. A tohle to je ve Vídni na ambasádě vystavený. Já jim mám teďka na Palechově asi tři. Jednu mi zničili v Klatovech, tu úplně, jo, a tohle to je ta zahrada Černínského paláce. A vidíte ten poměr, jak to je veliký. No, tohle to je naše Eliška. No, tohle je Franta Eliška. A to je opravdu to, co to je? 92. To je historie, to je. Jsou třetí hory. No. Takže a pak jsem dělal takový experimenty s všelijakýma zrcadlama, protože to nebylo moc drahý a bylo to hrozně zábavný. A z toho mi zbyl jediný kus a to je tohle, co to mám teďka na Plechově. To je asi metr krát metr. Krát metr, taková věc. No a to se nedochovalo, protože jsi to zničil, nebo... Hele! Nebo že to jako někomu zdal, nebo... Mně se ztratila jedna výstava, která byla složená v Praze v jedné garáži. A když jsem se o to... Já jsem leta letoucí ty věci neměl kam dát, já jsem neměl Pelechov, my jsme neměli kde bydlet, já jsem měl ateliér asi 12 metrů čtverečních a tak dále. A pak se po letech, když už jsem to měl kam dát, tak se zjistilo, že ty věci už tam nejsou. A čas od času se nějaká věc objeví na aukci. Takže to někdo ukryl. Už jsem viděl dvě, no.
ale nedokážeš nikomu nic, no. Tak. Tohle byly takový, ono těch fotek moc není, to je... To byla taková síň, výstavní síň pod Plečníkovým schodištěm na Pražském hradě, kterou já jsem spravoval asi 4 roky, pak jsem to předal kolegyním a tam jsme dělali výstavy a to bylo docela jako zábavná věc. No, to už jsme viděli. No a tady je taková jako úsek života, skupina Tvrdohlaví, s kterou se táhne takový neuvěřitelný úsloví zakládající člen skupiny Tvrdohlaví. Kdybyste někdy četli, že někdo je zakládající člen skupiny Tvrdohlaví, tak to neznamená, že on ji založil. Ale zakládající členové skupiny Tvrdohlaví jsou úplně všichni, kteří kdy byli v té skupině. Takže je to taková jako zvláštní formulace. No a tohle... Existuje listina Tvrdohlaví? No jasně, to víš, jo. Skupina už neexistuje dávno, že jo, pochopitelně, jo. Ale to existuje dávno. Tady je Česmír Suška s dcerou, Franta Skála, Česmír Suška, Jirka David, tady je nějaký hoch, nevím, tohle to je Standa Diviš, Jaroslav Frona, Michal Gabriel, Stefan Milkov, Péťa Nikl, tady jsem já, Stefan, Michal, Franta Skála, a náš kamarád Václav Veselý, s kterým já jsem posléze založil tu skupinu MTO, který, jestli znáte Jirku Veselýho, basáka, tak to jsou bráchové. Jirka je kytarista, úplně jeden z nejlepších u nás. No a my jsme právě vystavovali na takový akci ve Vysočanech, která se jmenovala Konfrontace, protože ten... boj s komunistama, tlak na ty komunisty se zvětšoval a furt se psali petice a furt se vystavovali nějaký podzemní akce někde na nějakých dvorkách a tak dále. Až teda pánové se rozhodli, že jediný další možný způsob krok je udělat umělecké skupiny. Tak my jsme založili uměleckou skupinu, po nás okamžitě vznikla skupina 12-15 a pak ty skupiny jakoby vznikaly jak huby po dešti, dokonce myslím, že jsem mluvil Tvrdohlaví, tak vznikla skupina Měkohlaví a Zaostalí a takový jako prostě bylo to docela zábavný. Já jsem měl tyhle ty dva plechy vystavený ve Vysočanech, nebo tři. Tady to je na Čeradské. To byla taková zajímavá doba, se dělali ty, ono to začalo Malostranský dvorky a pak to pokračovalo tady. Taky dvorky, ale no. Jako... No, to už bylo těsně před revolucí, no, to už bylo. A pak vlastně to vrcholilo výstavou v Lidovém domě, že jo, ve Vysočanech, která byla tak neuvěřitelně obležená STBákama, když se den před vernisáží, že vůbec nikdo z nás nepočítal s tím, že se to jako otevře, ale... Oni už byli posraný, no. Tak, a tohle to je další taková... Věc, který jsem se hodně dlouho věnoval, a to jsou plechy. To jsou tenký, jakoby mosazný a měděný plechy, které jsou zasklený mezi dvě skla a jsou všelijak mořený a jako kyanidy a nějaký cíny a tak dále. Tomu jsem se dlouho věnoval a takže tyhle ty věci vlastně byly takový docela, to bylo takový docela nosný období, no. Dokonce jsem pár věcí z toho prodal. Tohle mám furt, ještě mám doma, tohle to na stěně. Za tyhle ty věci, to byly tahle věc a tahle věc. Za ty jsem dostal cenu ministra kultury NDR, což už nikdo nikde nedostane. A to je úžasný, protože to bylo vystavené v Erfurtu na nějaký výstavě a dostalo to tam prostě nějakou hlavní cenu ministra kultury NDR. To je zábavný. To jsou 130 na 130 takový okna. No, to jsou oni. Tam byly takové vystavené. Tyhle ty věci se mi podařilo prodat ve Francii v Rennes. No a jinak to...
Všechno v podstatě někde. Polovička je toho pryč, polovička zmizela v té garáži, ale zbytek někde mám na Pelechově složené. Jo, a tohle to je věc, která je zase strašně důležitá na potom. Tohle to je 1600 znaků, který je každý jiný pochopitelně. Hlavní kredo těch znaků je, aby vlastně nepřipomínali vůbec nic reálného, ale jako ještě k tomu se ještě dostaneme, pár reálných věcí tam je, které se tam dostaly, ale úmyslně, aby naopak vypadaly jako reální. A tohle vzniklo jako takovej hec. Já jsem seděl doma, něco jsem navrhoval, já už ani nevím, jestli nějaký logo nebo já nevím co, a furt jsem jel a říkal jsem si, snad není možný, jako mě to furt pálí a furt to jede. A tak jsem tuhle tu věc začal dělat jako takový hec. A jel jsem. A furt jsem jel, až jsem jich udělal asi 1800. A říkal jsem si, a dost. A už mě to nebaví, protože to nemá konce. A 1600 jsem jich vybral. A jsou takový, to jsou takový malinký kresbičky na namalovaný asfaltem na mosaznej plech. Pak je to zaleptaný, ještě je to zamořený a tak dále. A k tomu se ještě pak vrátíme. No, tohle jsou furt ty plechy. Tohle je taková pro mě hrozně důležitá kresba. To se jmenuje Nekonečno. A je to téměř úplně přesnej otisk mýho snu, když jsem byl dítě a měl jsem horečku. Takový úplně jakoby zvláštní nekonečný takový prostor. Jo, výšivky, taky jsem dělal výšivky. Já jsem je nevyšíval, to vyšívala jedna kamarádka, ale já jsem je navrhoval a to bylo hrozně zábavný. Sexuální. To je vidět všude, teď si odevři noviny. A to z tebe čiší ten atavistický problém. Já s tím nemám problém. Společnost s tím má problém, ale to je fakt její problém. No. No, to bylo takový jedno období. Tohle to je galerie N v Jablonci. Ono to tenkrát ze mě úplně padalo. Úplně samo, to už jsme viděli. Výšivky. No. No a pak jsem teda udělal tu nepředloženost, že jsem si koupil Pelechov. To znamená, já jsem se dostal úplně vlastně, já jsem vždycky dělal jakoby sklo na učňáku, na střední škole, ve fabrice, na vejšce. A na vejšce jsem došel k rozhodnutí, že už to sklo nemůžu ani cítit. A přestal jsem ho dělat úplně. Jo? Říkal jsem si to konec. Pro mě je sklo konečná. No, ale Libenský mě přemluvil, abych si koupil Pelechov, protože oni tam potřebovali dodělat nějaké zakázky a tak já jsem si koupil Pelechov a začaly se dít neuvěřitelné věci. Já jsem nikdy nedělal vlastně skleněnou plastiku, nikdy jsem nedělal tyhle ty věci a já nevím, 3 měsíce potom, co jsem jakoby byl na Pelechově, tak jsem dostal zakázku, abych udělal do pražského pavilonu na Vinohrady jako 4 svítidla. A já jsem tam udělal takovýhle vlastně 4 pyramidy. S tím, že tohleto je dutina, tohleto je plný sklo, bylo to asi takhle velký, teda, nebo to takhle velinkánský. A ze spoda do toho svítilo světlo. A
No, to je ono. To je, já bohužel nemám jako lepší fotky, protože tenkrát se to neřešilo. Měl jsem nějaký automat. A no, to je taky jedna fotka. No. A vlastně já jsem tenkrát zjistil, že patrně pracuju s nějakou jakoby synchronicitou nebo s něčím prostě, co my tomu s Martinou říkáme často, že asi pracujeme se štěstím. Ale a v zápětí přišel prostě tady člověk, jehož jméno bohužel se by vytratilo z paměti, a ten člověk velice záhy po tom, co byla ta zakázka, tak zemřel. Byl to archeolog. A přišel s tím, že v českém dobu se objevila komenda Johanitů. A že oni by potřebovali vyrobit okýnko a že by chtěli, abych ho vyrobil já. Takže já jsem zase najednou měl zakázku, byť teda jako velice mrňavou, ale prostě jsem dělal okýnko do komendy Johanitů, do českého dobu. A což mi taky přišlo neuvěřitelný, to je model, který já jsem dělal z pěnovýho polystyrénu. Vidíte, že to sklo je jenom tak jako lehce sklenutý, není tam žádný umění, jenom aby to pochytalo víc světla, jak to slunce běží kolem. Tady se na to dělal rámeček. No, pak se to utavilo. A vlastně se to jenom voleštilo v kyselině a bylo to hotové. Takže tady byla velká sláva. Tady je dokonce, myslím, že pan Sobotka, který to tam otvíral a tak dále. No, takže komenda Johany, jo, a tohle to je z x let, potom jsem tam náhodou byl, tak to tam takhle jakoby je, no. A pak jsem zase dostal zcela nesmyslně zakázku na Václavák, jeden dům, který se jmenuje Krone, a v tom Krone byl podnik Fromin, taková jakoby bar a hospoda, a dneska je tam diskotéka Duplex, kterou vlastní Darinka Rolincová, a tam po mně zase chtěli nějaký takový barový pulty a mísy a tak dále, takže jsme tam udělali tyhle ty věci. Oni pak ty věci rozsekali, vidíte, oni to pak jako rozbili, co se občas prostě stane. Ale byla to zakázka a byl to, ten člověk se jmenoval Novotný a on vytuneloval Centrotex. A v momentě, kdy se tato zakázka předávala, tak on už byl v kriminále. A já jsem byl tak usilovný jako ve vymáhání toho, co mě dlužili, že vlastně jsem byl úplně jediný, který dostal peníze z té zakázky. Nedostal ani architekt, ani dodavatele nábytku, nikdo. A já jsem byl opravdu tak tvrdý, že mi paní Novotná prostě ty peníze poslala. Byť on už byl v kriminále. Musím se zeptat, jak je možné, že tyto lidé, jakože jim to někdo doporučí, než bože, nebo že prozřnou, že chtějí kvalitní věc. No, tak oni nebyli úplně blbí, jako jo. Jako třeba to byli lidi... Proč si koupit nějaký debilní barzikej, nebo... Rozumíš? No, ale to oni nechtěli, víš co, oni chtěli prostě mít něco mimořádného. Výjimečného. No. A je úplně uprdele. No. Jestli to rozbijou, nebo ne? No. Pan Novotný měl rád pěkný věci, no. Má to pravdu. No. Takže oni se rádi obklopovali, jako... Vy se rádi obklopovali bavorákama, kterých měli vždycky v garáži 5 až 6 kousků, a, ale měli tak jako ty věci. Ale zdaleka... Jako spotřební. No. Pak jsem dostal taky úplně nesmyslně zakázku, abych vytvořil plastiku do foaje firmy Cisa v Itálii, která dělá všelijaký nějaký vodovodní kohoutky a tak dále. Takže já jsem vlastně člověk, který se cílevědomě sklu vyhybal, jo, to už je v té Itálii. Tady vidíte logo té firmy, a já jsem to vlastně takhle převedl do té plastice, to bylo takhle v tom vrcholu vlastně.
Tak já vlastně člověk, kterým jsem se bránil zkusem, najednou začal dělat sklo, aniž bych nějak strašně o to usiloval. No a pak už se věci jakoby rozjeli v podstatě nějakým takovým, tohleto je dům pana Doležala v Břesině u Prahy. Je to dům, který z dvojice Kolben Daněk, tak ten tu dům měl ten Daněk. Měl jsem tam dělat svítidla a obalovat nějaký sloupy sklem a dělat výplně do dveří. Tohle to jsou rendry. To jsou všechno rendry. A pak tohle to je reál, jo. Oni měli ve dveřích takový prostě používali ty moje ornamenty, ty sloupy obalený sklem, tady ty svítidla a tak dále. Vidíte, že ten reál od těch renderů se moc neliší, což je ta otrava, že tam chybí to napětí. No, a pak jsem začal teda opravdu jako designovat a začal jsem dělat všelijaký jako tácky a začal jsem jezdit na design bloky a vlastně jsem se stal součástí takový jako společnosti dobrý, Maxim Velčovský a Kuba Berdych a Jirka Belda a spousta takových jako dobrých lidí. No a dělali jsme společně design a ten design blog ze začátku vypadal tak, že vůbec nebylo žádný super studio nebo prostě nějaký velký ceny, to vůbec neexistovalo. Byly jenom krámy, které prostě měly ceduly, že jsou v rámci design bloku a chodili rodiny po těch krámech. Ale to strašně příjemné, mě to bavilo. Dneska už mě to nebaví, protože je to taková namachrovaná akce a nějak už mě to jako neláká se toho zúčastnit, byť teda uznávám, že třeba pro ty mladý designéry to jako význam má, pochopitelně oni nějak začínat musí, ale takže teďka vlastně co ukazuju, tak to jsou věci, které já považuji za design, to jsou takový všelijaký tácky, které se vyráběly, nějaký věci, které jsem vzoroval se Štefánkem, takový jsem si vymyslel svůj způsob dekorování jako v té první nebo v té druhé vrstvě na sklem. Bohužel jsme to už pak nějak jako nedotáhli dál a ještě navíc jemu v té době neseděly rubíny, takže toho moc nezbylo, ale jako jsou tam věci, které si do dneška docela považuji a jsou pro mě pozoruhodný. Pak jsem dělal nějaké věci pro IGS, tohle to je IGS v roce, myslím, 12. To jsou ty věci, které už se ztratily, které už součástí té sbírky nejsou, aspoň to, co je v Sázavě, tak tam to není. To jsou v garáži, jo? Ne, ty nejsou v garáži, ty jsou v nějakém skladu, jestli se nemýlím, Martino, ty o tom něco víš. V takovém skladu velice neutěšeně prostě složená ta sbírka, bohužel není vůbec zaevidovaná. Je to... Ale není tam jediná tavená plastika. Není tam jediná tavená plastika, už vůbec ne moje. Takže to si pan Souček s Květem někde asi usolené. No. A tady já jsem dělal ty velký okna s tím, že tyhle ty malý kusy já jsem připravoval na plechové, protože bych to v životě nemohl stihnout v tom termínu toho sympozia. A v té skalici u České Lipy, u Jardy Šváchy, jsem to stavoval s floutem dohromady, takže vlastně pak z toho vznikly takové dvě skla, z čehož tohle odvětrání, to je takový crash cooling, se tomu říká, tomuhle tomu. A jedno to sklo, tohle to sklo se jmenuje Pravý poledne na rovníku. A to druhý sklo se jmenovalo Hlouček pankáčů pozoruje hon na jelena. Jo, vidím tam ty číra. No. A no. Tohle to je rovník.
no a tak dále. Takže a jedno si koupilo muzeum, jedno má Jarda Švácha a myslím, že si mi docela povedli. Tohle to je strašně zvláštní věc. Tohle jsou urny na případně lidský popel, ale může být pochopitelně popel i psí, nebo dneska je móda třeba v Číně, je móda pohřbívat domácí miláčky, mezi který třeba patří i kůň, jako jo, a je to obrovský biznis a dělají se na to všelijaký schrány a tak dále. A my jsme si navrhli takhle, nebo já jsem si navrhl, my jsme si vyrobili urny na lidský popel a kolega to vzal na funerální veletrh do Drážďan a tam to vzbudilo velkou pozornost, protože to bylo absolutně nejdražší věc na celém veletrhu. To je ze skla, no. A my jsme shodou okolností dneska předávali, tady Martina předávala naší klience urnu, tenhle ten typ, ale modrou, v který už byl popel, který tam mý hoši dali a bylo to zalepený, takže vlastně se z toho stala taková jako už jako business. No. S panem Jančarem jsme dělali skleněné schody, což je taky taková věc, která vznikla v době, kdy to ještě šlo. Dneska by nás tam asi nepustil statik do této věci, ale tenkrát se to ještě tak neřešilo. A já jsem tam ještě designoval umyvadla. Ty umyvadla jsou, nejsou čtyři, oni jsou jenom dvě. Tohle je zrcadlo, takhle. Jo, takže tam jsem mu designoval tyhle ty věci. A pak jsem začal dělat zase svoje designy ve skle a těch je prostě zase strašný kvantum. A toto bylo dělané na zakázku do toho Krone na Václavák. A tam ušle taky. Ale oni to tam rozsekali. A já jsem si udělal znova pro sebe, teď dokonce jsme dělali jednu v modré barvě pro jednu klientku do Ameriky. A tuhlectu, tu jsem si udělal, to je 180 kilo, to je taková opravdu jako chlapská věc, a tu jsem si udělal jako takový hec. Jsem si říkal, že si udělám k těmhletěm dvou, si udělám třetí, a ta byla vlastně, ta nebyla dělána na zakázku, tady je jedna její taková modifikace, protože nám se stalo, že jsme ji utavili a ona byla tady zaprasklá. Tak já jsem musel přes noc, protože to šíleně spěchalo, já jsem musel přes noc vymyslet, co s tím uděláme, tak jsme to takhle vyřízli všude, utavili jsme takový jako černý kusy skla, který se pak leptali, to se do toho vlepilo, to vypadalo výborně. Mimochodem jí ukradli v Dubaji, tuhletu mísu. Ale to se čas od času přihodí, takováhle věc. Tady jsou kresby sklo, to je víceméně věc, kterou jste viděli na této výstavě. Lahve, to bylo taky takový hec, malovaný, pískovaný lahve. Vznikla taková dlouhatánská série, zábavná. Ty okurkový jsou nejlepší. Nějaký demižony a tak dále. Takže to je taková dlouhatánská řada. Tady nějaký mísy, které se vyráběly z tyčí mačkářských. Malovaný lehaný talíře, kterých je taky mraky. No Zdenku, ale ty to navrhuješ, že už máš na to lidi, kteří to dekorují. To nemůžeš za život stihnout. No ne, tak ty návrhy dělám já, že jo? Ty je kontroluješ, jak to pískujou. No to si píš. Ty musí být strašný šéf. Často křičím. Křičíš, že to není přesně filigrán. Ne, tohle zrovna vzniká ve velice přátelské atmosféře. To jsou nějaký návrhy. To jako když děláš tuhletu jako tvůrčí práci, tak křičet nemůžeš. To nejde. To nejde. Stejně si tam
opakují symbol ženy. No tak přece nebudou opakovat symbol muže. A proč ne? Tak to nechám jiným, hele. No. Tady vznikaly skleničky, které jsme docela úspěšně jednu dobu prodávali. Ono se to pak najednou po roce 2004 se to celý zastavilo a po krizi 2012 se to zastavilo úplně, galerní prodej těchto věcí. Takže vlastně tohle to jsou věci, které sice máme ve všelijakých katalogách a některé máme fyzicky, ale... Tak tohle to je další téma, velký reliefy optický, který vlastně je to princip Fresnelových čoček, což je taková jakoby prastará věc, jak z velký čočky udělat malou a ono to opticky funguje stejně. Tady máte nějaký, to je, my jsme tady byli do půlnoci, kdybych to měl vysvětlovat. Tady jsou nějaké návrhy, které jsem dělal, protože jsem dělal zakázku na Barandov do jednoho domu. A tohle jsou návrhy, vlastně to je součást té předsíně, té situace, oni tam potřebovali udělat světlíky a tak je tam tohleto. Tady jsou nějaké... Jo, a tady mám zvláštní věc, že my už některé ty reliefy, třeba tady, tyhle ty, tak už je děláme 3D. Jestli se mi to objeví, jo. A vlastně si je necháváme většinou v Turnově u pana Knoblocha si je necháváme dělat jakoby na 3D tisku. Pak se to přelejvá do všelijakých silikonů a dělají se z toho reliefy. A je to teda docela zábavný. No počkej, ale pak to musí tě urážet, že co ty zjišťuješ na té technologie skla. Že teď tady nastoupí někdo vlastně 3D tiskárny, když to tak jako zlehčí. No. A není konec řemeslo nebo začátek, nebo já nevím. To řemeslo je tam vždycky. Protože to sklo, to je velikánský řemeslo. Tam je, když to děláš na tom 3D tisku ty modely, tak furt v tom skle toho řemesla je tolik, že to až není hezký. No počkej, takže ty vlastně, když to řeknu, jinak zdenku. No. Podle mě sklář je největší řemeslník, nebo nevím, jak to říct, možná i kovář, ale já teď, jako ty to odevzdáváš 3D tiskárně, ten svůj. A myslíš, že v tom nebude to napětí, jako když to bude hrozně umělohmotný, jestli se z toho nestratí to řemeslo a to, jak to hlídá tady, tam nebyla. Ty mi rozumíš, já to nevím. To je taková trošku romantická představa, že když použiješ jeden technický způsob něčeho, takže to ztratí prostě nějakou, jakoby, to je... To nestratí prostě, když je ta věc dobrá, tak to prostě nestratí, jo, to, protože tam je ještě fůra, broušení a tavení a formování a já nevím co všechno, to prostě nestratí, to se neboj, to tam je furt. Když ti to předáš jenom v návrzích do 3D tiskárny, tak to bude oploštěný, nebo? Nebude, ty věci jsou hezký. Hele, podívej se, jak jsou hezký. A budou to u mě 3D tiskárny. No, jako prd. Co hezký, ne? Takže jde stejně o ten nápad a o ten um. Tak. No, takže tohle jsou nějaký, jakoby... reliefy, které ještě se dostaly do, že prostě tady Eliška mě poprosila, jestli by nemohla na základě jednoho mýho návrhu neudělat
udělat šperk, tak jsem říkal, proč ne, no tak udělala nějaký takový šperky, už ani nevím, jak to dopadlo, dva kousky mám doma nebo jeden. A no. No jak to dopadlo, Eliška vyhrála vlastně designérku nebo šperkařku roku, no. A bylo jí to předáno v covidu, takže vlastně si vychoval ještě úžasný poselství ve svý dceři, to je krásné. No, tak ještě, aby si to myslela ona. To víš, že bude, vždycky děti budou na táty nadávat, ne? To jsi čekal? Já nic nečekám, já jsem v klidu. A tady jsou potom další poslední nějaký kresby z posledních několika málo let, z kterých já zase pak dělám. Z téhle kresby jsem si udělal dveře na plechově, tak se snažím je aplikovat, protože oni na hraně, tohle jsou obrazy třeba, jo, oni na hraně někde toho designu a těch volných věcí pořád fungujou. Tohle je strašně zajímavý, tohle je hra, tohle je kresba. Já tyhle ty kresby jsem většinou dělal ve vlaku třeba nebo v letadle. V letadle se vůbec nejlíp kreslí, protože tam je takový jako podivnej nečas, mezičas, prostě úplně jakoby nějaký meziprostor. A mě to tam strašně myslí úplně jinak než na zemi. Takže většina těch věcí je tak vznikla v nějakých skicách. Jo? A tadyhle je krásný, jak se pracuje s touhletou věcí. To je ta základní věc někde z letadla načrtnutá. Pak se tak jako trošku vyprecizuje. A pak se z ní začneme hrát s Honzou Michlem, který mi dělá ty vektory a tak dále. A najednou vlastně z té jedné věci se udělá jako úžasně barvitá věc. Jo? Tohle jsou zase jiný, který prostě zase z tohohle vznikají tyhle věci. To je teďka svět, který z těchto kreseb, většinou tyhle ty kresby jsou většinou formát 64x64. A tohle je asi 2,5 metru. Tohle. To z toho pak dělám takový tisky tady u panošky. Má to perfektní ten detail a je to jako taková zábavná hra prostě s těmahle geometrickýma věcma. A oni jsou to bohužel velký data, takže to chodí pomalu. My teďka jako s holkama se bavíme o tom, že bychom zkusili to dělat jako v žakáru nebo v tapetách, nebo prostě já si myslím, že ten potenciál toho uplatnění je velikánský. Pochopitelně nesmí to být výstřel do tmy, musí to být spolupráce s nějakou projekcí, architektem, s někým, kdo má nějakou vizi, případně s nějakým časopisem, musí se dělat vizualizace nějakých konkrétních prostor a tak dále, takže teď si myslíme, že jakoby trošku se nám to začíná hýbat. Tohle to je takovej, já bohužel originál této kresby jako dobré, já mám ještě jednu výstavu v New Yorku, která mi tam zkejsla a po který já hrozně toužím, protože to byly takové věci, které já jsem měl mimořádně rád. Ale z tohohle já jsem zdědil po strejdovi a po babičce jsem zjedil takový jako noční stolky a nějaký, jak se to jmenuje, takový toaleta, nebo jak se to jmenuje, s tím zrcadlem. Ta toaleta, já jsem si na to udělal tyhle ty ornamenty jakoby pod ty skla na to a ono to teda strašně funguje, jo, že to jako opravdu vypadá výborně, takže no a ty, to je... To je veliká výzva, mě třeba chybí v Sudetech kroj. A to já neumím. No a teď to je přeci... Ale kdybych byl knížák, tak ti ho vysmánu, hele, teda, jako prd, jo, ale... Ty se taky po těch ornamentech točíš, jak kroj nám byl ukraden. No. Sudetech, tak to je třeba asi furt... Já to beru ještě, protože jsem ženská, chci chodit poplečena.
tohle je úplně úžasný design na, na kroj, ale kroj se musí umět nosit. No, pojď se na mě podívej. Tohle je věc, kterou jsme se dohodli s panem architektem, když jsem stavil barák na Plechově 1, takže to uděláme na fasádu, je to 380 na 380 a je to ověřený v betonu, máme to ověřený výrobně, dopadlo to úplně fantasticky, takže oni ty věci nějak jako jsou použitelné i na mnoho jiných takových, tak to jsou víceméně věci z posledních tak 5 let, kterýma se já teďka zabývám a který mi přijdou zábavný, no. Takže jo, teda úplně vlastně jakoby aktuální dění, s kterým teda fakt vůbec nevím, co udělám, je vlastně tohleto. To jsou takové věci, které vznikly během epidemie. Vůbec se s tím nesouvisí, jenom že jsem seděl doma a nikam jsem nechodil a vytvořil jsem řadu takových... Je to hrozně smutný a uzavřený. O, není to smutný. A není tam spirála, jenom se to změnilo v krychle. A dost z nich jsem nechal udělat jakoby takovýhle jako vizošky nebo 3D modely a určitě je budu chtět zkusit buď no asi u toho v Turnově asi nechat jako vyrobit, protože mě to teďka hrozně láká do toho jít. Tohle to je třeba 5 přednášek, protože tam jsou hrozně zajímavé věci, které stojí za to rozpitvat a okolnosti vzniku a okolnosti vlastně a osud jejich osud potom a tak dále. Takže no, během jedné přednášky je to hrozně zrádný to nějakým způsobem všechno vysvětlit. Tak jdem domů. Nezatleskáme, ale... Yeah, come on.